Bezpečnostní cvičení v mé nové škole se vymklo kontrole. Kampus byl pro mě nový, protože naše rodina se do města přistěhovala necelý týden předtím, než jsem šel do školy na svůj první vyučovací den. Byl jsem ve druháku na střední, zatímco moje sestra, můj jediný sourozenec, byla ještě ve čtvrté třídě. Přizpůsobení bylo obtížné pro nás oba. Přestěhovali jsme se tady, protože tátův zaměstnavatel ho povýšil na pozici manažera a k přemístění došlo v důsledku přijetí nové pracovní pozice. Město mělo pověst lovců pstruhů a zrekonstruované pošty. Ani jedno z toho nikoho mého věku nezajímalo. Počet obyvatel města byl menší než 4000. Přestože tato oblast byla malebná, věděl jsem, že zbytek mého dospívání bude pravděpodobně bez jakéhokoliv společenského vyžití. A tyto omezené možnosti zábavy mě přiváděly do deprese. Školní pozemek měl délku nejméně 1,5 míle. A bylo tam spoustu různých chodeb. Moje první hodina toho dne byla ekonomní. Objevil jsem se ve třídě po nepříjemné cestě autobusem, kde všichni studenti zírali na to nové dítě. Při navigaci jsem se ztratil po chodbách. Zdálo se, že se vinou do nekonečna. Školní skřínky měly velké skvrny od drzy a zářivky na stropě poblikávaly. Učitelem mé první hodiny byl pan Carter. Byl to hubený muž, 6 stop vysoký, s knírem, který nutně potřeboval zastřihnout. Proč se nepředstavíš? Zeptal jsem je. Úžasné. Jediné, co jsem ten den chtěl, bylo být pod radarem a s nikým nemluvit. Nikdy jsem nehledal pozornost, ale co se dalo dělat? Jmenuji se Henry, řekl jsem. Rád hraji na kytaru a dívám se na filmy. Poprask v zádech. Nějaký podlý, temperamentní žák, který se na mě snaží najít něco zranitelného, z čeho by si mohl dělat legraci. Rozruch se rozléhal po celé místnosti. Drž hubu a buď uctivý, řekla dívka. Otočil jsem se a uviděl. Sedla si za mě a natáhla ruku. Jsem Catherine, řekla. Zatřásl jsem s ní a posadil se zpátky. Netoužil jsem potom, abych byl dál pro všechny středem pozornosti. Pan Carter se otočil k tabuli a nakreslil hrubé schéma. Připadalo mi to jako mřížka nebo plán pro stavební projekt. Dozvěděl jsem se, že jde o uspořádání kampusu. Všichni, řekl učitel, se podívejte dovnitř svých lavic, kde najdete potřebné letáky. Dnes máme 5 bezpečnostních cvičení. Všichni zvedli horní část svých lavic. Udělal jsem stejně a našel jsem leták, knihu bez obalu s drobným tiskem na vnitřní straně. Po hodině jsem vyšel na chodbu, kde jsem mávnutím upoutal Catherineinu pozornost. Díky, že ses mě zastala, řekl jsem. Vím, že to nebyla ta nejjednodušší volba. Nemám ráda tyrany, řekla. Co je tohle za leták? Zeptal jsem se, když jsem mával brožurou ve vzduchu. Na téhle škole máme spoustu bezpečnostních cvičení, řekla. Každý má svůj vlastní úkol a záleží na tom, kdo se k němu dostane jako první. Kdo úkol dokončí, má druhý den o 1 cvičení méně. Ber to jako hon na velikonoční vajíčka, ale s trochu většími následky.
Nemají bezpečnostní cvičení sloužit pro naše vlastní dobro? Takže třeba budeme vědět, co dělat v případě nějakého psychopata? Ano, ale používá se to tady jako způsob, jak nás trestat. Ostatně jako všechno ostatní tady. Kdo píše ty úkoly? Dej mi vědět, jestli to zjistíš, řekla Catherine a pokrčila rameny. První cvičení toho dne začalo zvukem, který mi připomínal roh, který jsem slyšel v armádních filmech. Takový ten druh rohu, který kdysi probouzel vojáky k výcviku. Bylo to tak hlasité a intenzivní, že se jeden student pozvracel v rohu chodby. Nikdo mu nepomohl. Přečetl jsem si brožuru. Bylo tam uvedeno, že máme hledat stříbrné hodinky, které jsou někde ukryté, a máme to dělat v průběhu simulované evakuace. Něco mi říkalo, že to bude předmět hledaný konkurenčním způsobem. Byly asi hodně vzácné. Všichni se dostavte k fontáně, ozval se z reproduktoru hluboký baritonový hlas. Otočil jsem se na Catherine. Co se stane, když se nebudu řídit tímto nařízením a místo toho půjdu hledat ty hodinky? Zeptal jsem se. Pokud tě přistihne poradce, když nejdeš s davem, dostaneš se do vazby. To neznělo moc lákavě. Nepomohla mi ani problematická pravidla. Zavrtěl jsem tedy hlavou a rozhodl se, že hodinky hledat nebudu. Schromáždili jsme se u kašny, která byla úplně před školou. Voda se leskla. Potok vycházel z kusu kamene, vytesaného do tvaru hornického krumpáče. Ten týž chlapec, který předtím zvracel, vyšel jako poslední. A když se k nám blížil, sotva táhl nohy za sebou. Zdálo se, že na něj všichni hledí stejným dílem lítostivě i znechucení. Nemohl jsem přijít na to, proč se na něj některé ostatní děti dívali naštvaně. A tak jsem se obrátil na Catherine a zeptal jsem se jí. Někteří poradci budou trestat studenty, kteří odmítnou nastoupit ke cvičení tím, že nás přimějí dělat cvičení navíc. Nikdo z nás to nechce. Chlapec šel nakonec dalšího křídla školy a zmizel za rohem. Tehdy jsem zaslechl výkřik. Patřil muži. Zpoza budovy vyšel člověk kolem třicítky v černém obleku. Jeho ruka byla na zadní straně chlapcova krku. Kdo to je? Ředitel. Zaznamenávám neúspěchy a úspěchy všech tady, řekl, když se na nás podíval. Tady sám šel do sálu, kde máme trofeje ze sportovních utkání. To je nepřijatelné. Pokud hledal hodinky, měl být opatrnější. Pokud se snažil vyhnout cvičení, tak se styďte za něj a za všechno, co kdy miloval. Dnes budeme mít další dvě cvičení ke čtyřem, které již byly předem naplánovány. Všichni se musí soustředit na svou disciplínu a pozornost k detailu. Pracujte na své schopnosti zůstat potichu a nedetekování v době potenciální nouze. Než na nás ředitel zakřičel, vzduch naplnilo sténání. Zeptal se, zda rozumím, a všichni odpověděli, že ano. Té noci se táta rozhodl uvařit kuřecí fettuccine. Když byl česnekový chléb připravený na stůl, začali jsme jíst. Bezpečnostní cvičení ve škole probíhají dost šíleným tempem, řekl jsem. Jsem zvyklý na jedno cvičení za semestr, ale nutí nás to dělat 6x během jediného dne. Ty jsi mě přihlásil do vojenské přípravky?
Ne, řekl s rozpačitým úsměvem, když si posypal těstoviny mozzarellou. Bohužel, doba je taková, jaká je, synu. Je lepší se připravit na všechny možné situace, než připravený nebýt. Je mi 16. Zatím nám nikdo nedal ani žádnou přednášku na tohle téma. Všechno je to založené buď na zabarikádování, nebo útěku. Dokonce jsem slyšel, že nás chtějí naučit to, čemu říkají triáž. Musel jsem se podívat, co to slovo znamená, ale natáhl ruku, aby mě zastavil. Vím, jaká je definice toho pojmu, řekl. Musíte mít na paměti, že se může stát vždycky něco neočekávaného. Proč nemohou nabízet kurzy, které nemají nic společného s běháním ve formaci? Stát venku jako dobytek nikomu nepomůže. Já jsem taky zaměstnanec, řekl a jeho hlas se trochu zvedl, aby mi dal najevo, že si nedělá legraci. Všichni musíme dělat věci, které dělat nechceme. Musím poslouchat iracionální podvody lidí, které jsou přestrojené za vyjednávání. A to všechno kvůli tomu, abych jim prodal něco, čemu ani nevěřím. Není to zábavné, ale je to součástí života. Prostě se s tím smíř. Následující den došlo na začátku první hodiny opět k bezpečnostnímu cvičení. Podíval jsem se do brožury. Jeden odstavec mě navedl k hledání učebnice o zakladatelích. Neměl jsem ponětí, na co odkazuje, ale usoudil jsem, že to má něco společného s knihovnou. Když všichni spěchali ven, sprintoval jsem do školní knihovny. Byla to místnost s řadou skleněných a zaprášených polic. Začal jsem prohledávat sekci historie. Hádal jsem, že by to mohl být odkaz na Adamse, Washingtona, Franklina a Jeffersona. Listoval jsem stránkami Davida McGulota, dokud jsem necítil, jak se nade mnou rýsuje stín. Vzhlédl jsem a uviděl ředitele. V rukou měl stopky. Máte 3 minuty na hledání, řekl. Pokud předmět nenajdete, přidáte svým spolužákům další cvičení a budete muset zůstat po škole. Zasténal jsem a hledal dál. Pod jednou policí, poblíž severovýchodního rohu místnosti, byly dveře. Vypadalo to, že by to mohla být šatna pro uklízeče. Otočil jsem klíku v očekávání, že je zamčená, ale k mému překvapení jsem se mohl dostat dovnitř. Vedlo mě to do komory se stolem, tabulí a hromadou laboratorního vybavení, což mě donutilo uvažovat, že to kdysi dávno mohla být vědecká učebna. Pokud včas neutečete, všechno bude ztraceno, ozval se hlas z reproduktoru. Byl to předem nahraný monolog zkázy od našeho vůdce. Pokračoval jsem v hledání a našel jsem článek v novinách. Vypadalo to jako něco vystříženého z National Enquirer, jako vtip. Byl to článek o havárii UFO na okraji města poblíž vlakových kolejí. Bez ohledu na to, jsem si ten výstřižek strčil do kapsy, protože jsem si myslel, že by to mohla být zábavná četba na později. Vyšel jsem z místnosti a ředitel na mě zíral. Čekal jsem, že řekne, že mi skončil časový limit, ale místo toho ukázal na dveře, které vedly ven. Odešel jsem a po zbytek dne jsem s ním už nepromluvil. Během obědové hodiny seděla Catherine naproti mě. Několik studentů si šeptalo do ucha, když nás viděli spolu, ale my jsme je ignorovali.
I v tomhle věku byly pomluvy, drby a fámy vyčerpávající. Byli jsme příliš unavení z povinného chození a běhání při cvičení, než abychom dávali velký důraz na to, co si ostatní mysleli. Ukázal jsem jí výstřížek z novin. Přečetla si ho a podala mi ho zpět, zatímco zírala do dálky. Chtěl jsem to hodit do koše, řekl jsem, ale na směšných bulvárních médiích je něco, co mě vždycky zajímalo. Měl by se zeptat Lily, řekla. Kdo je to? Knihovnice. Zná historii tohoto kampusu a města lépe než kdokoliv jiný. Říká se, že její otec byl vysoko postavený v místní politice. Že byl dokonce starostou. Slyšela jsem, že později byla vyděšená, když svému otci řekla, že nechce lhát veřejnosti, aby se uživila. Věříš, že by to mohla být skutečná událost? No, i když to vypadá dost přikrášleně, nikdy nevíš. Ke konci poslední hodiny jsem znovu vešel do knihovny a přistoupil k recepci. Lily Dean jsem už občas viděl na chodbách kampusu, ale nikdy jsem s ní nemluvil. Mohu vám nějak pomoci? Zeptala se Lily. Ukázal jsem jí výstřížek z novin. Po tváři jí přelétl ukřivděný výraz a požádala, jestli bychom si mohli promluvit vzadu. Hledal jste některou z těchto informací online? Zeptala se Lily, když zatahovala žaluzie. Ne, ještě ne. Ten novinář byl zastřelen na parkovišti u samoobsluhy, která stále stojí na okraji města. Kdokoliv ho zabil, nebyl nikdy dopaden. Podivné, to je smutné. Ano, je, ale ještě podivnější je to, co napsal před svou smrtí, která byla později ututlána. Předpověděl totiž svůj vlastní zánik. Řekl, že jeho odmítnutí být součástí toho, co oni nazývají integrací, bude jeho konec. A měl pravdu. Integrace? Integrace s čím? S novou realitou. Konstrukcí vytvořenou jinými kosmickými bytostmi. Jsou hyperinteligentní, ale tyranští. Musíme se vyrovnat se změnami, které před námi jsou, nebo zůstat pozadu a obávat se nočních můr. Viděla na mé tváři zmatek. Tento článek je skutečný. Autor před zavražděním nevěděl, že stvoření při havárii nezemřelo. Přestěhovalo se do podzemí, ale stále nás ovládá. Živí se emocí teroru, protože to je to, co jej drží při životě. Když to dořekla, začalo další cvičení. Venku za oknem jsem zaslechl jakýsi hluk a tak jsem nakoukl přes žaluzie. Když se studenti a učitelé vydali směrem k fotbalovému hřišti, cítil jsem, že se mi začínají podlamovat nohy. Země venku se začala vzdouvat a půda se posouvala. Jakoby se pod ní plazilo něco masivního. A to je konec této creepypasty. Moc vám děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Přeji vám krásný, strašidelný večer.